No je to parádička, baví mě to. Baví mě to ty klaše. Mohli by je dělat každý týden. Já ani nevím, jestli mají v plánu otevřít na pravidelné bázi, anebo to budou dělat jenom takhle s eventama, ale předtím jich bylo hrozně málo těch klašů, podle mě. Zájem o to je, ty vole, to hraje tolik lidí. To hraje tolik lidí. Tak jo, mám banovat to, co jste psali na TeamSpeaku, nebo co banuju? Jo, banuj. Piu, piu, piu. Není to Warwick to plen, že ne? Jo, je. Ty vole. Tak proč okay. To bude zasmal fight dobrej, ne? Proti Warwickovi. Nevím, abych koupil Bramblest jako první item třeba. No však jo. Kamu na náš clash se kouká 5k lidí? Ano. To už teď je mi trpně. Ty vole. To se dívalo tolik lidí, nevím, když jsem smajtil. Vladko, feedle. Nesmíme nafidit Drivna s Challenge Roomy, no. To je ještě Warwick s bariérou prostě. Ty vole, ten musí hodně brečit. Co to je? Podle mě ale ten Malphite ho musí strašně zdezat. Děkuji moc, děkuji moc. Když je to attack speedovej healující si champ. Prostě Bumblevest a hotovo. Štěpánko, kup klidně jako early executioner, jo? No jasně, tak to je první ten, pro který jdu. Já bych ho možná koupil taky, ale jsou budeš kupovat. Spíš Graves si ho fakt může koupit. Jo, já taky budu kupovat. A mám to stavět hnedka po jungle itemu, nebo se mám postavit ještě item a pak teprve? Klidně bych to koupil hnedka, ať máš klid už od toho. To ono za stolik nestrácíš. Není to drahý. Okej. Každopádně... Já ho nechci podcenit, jo, ale... Myslíš, že to můžeme zkusit, když je tam taková vejba? Úplně v klidu. Okej, tak začínej. To je blbec. A dobrý. Co dělá? Už tam manu, jo, na to já bacha. Já mám Jarvana... What the fuck, ten Jarvan má... Skočit do Michala. Já to troluju. Docela ano. Ty vole, ve mě vidí přes miniony. To nevadí, má to on nekouká. Já jsem idiot. To je tardovanej, no. Jo, já jsem umřel stejně. Kolik mi chybí. Tam má to Jarvan, takže jsem v chvíru. LOL. To máte jaký slow? No. Máš to? LOL, ta barír. Nice. Pozor na Vlada. Mundial mě nechal projít prostě a čekoval se to tam v tom třáku vůbec. Ty pičo. Já jsem to viděl, no, to bylo... Tohle bylo unlucky, moje chyba. Jak svině. Haha, všechny killy. No teď už dostane asi, jo. A jak se tam dostala Yumi. Mě zdechne, vole. Pičo, jemu zbyde jeden život prostě. Já tam jako reflešuju a když tak to otevřem, vole. Dej mu podržce, zmrdovi. Já mám tipy, mám tam tipičko, hej, jde tam tipičko. Jo. Co má za range? Asi. Jdu mi? Jdu pryč, asi, hele. Malphite. Piči už. Já jdu pryč. Jsem si šel pro ten shutdown, mu zbyde jeden HP, já jsem mohl dát R2 do bezpečí, že jo. Ale mu prostě zbyde jedno HPčko a tam musím flashnout, abych ho dorazil, protože bych netrefil Ajax, se znám. Nice. Chceš goldy zaplat, já tě tam nechám jo. Heralda. Hej, pojďme, pojďme, fight. Jakákoliv příležitost, tady. Běžím, ale pomalu. A do prdele. Zapisu se až tam sám, jo, bych mal. Nice. Ty voláš. Okej. Heralda? Heralda a pak draka, jo? Tak co s tím Heraldem, jo? Já jsem ho tam teda domlátil. Dáš mu koláček? 3 vteřiny ulti. Draven Yumi jsou na minu, jo? 3 vteřiny. A do piči. A do piči. Co tam dělá ten Warwick? No, se přesně, jo. Daj podechuji toho drive. Dobrý, backujeme jenom kajtujem. Počkej, já to asi zkusím. Může pak dát Heralda na tier 2 nějakou. Já tam běžím na ten bot. To se nevšiml. Oni jsou úplně to. Rozhození. Ne. Kojí se na moje miniony, hele. Nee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 
yes. No právě, oni mě chasejou, oni mě chasejou, běžte k Baronovi. A my nemáme na to damage, ne? Já si taky myslím, že to je vole na dlouho. To je jedno, to máte free Barona. Jsem odevzdal jako 1000 goldů Shutdown's Bounty, takže pokud za to nebudete mít Barona, tak je to v kundě. Já jsem posral Včko, ale dostal jsem všechno, no, oni to tradujou. To 4v5, akorát nemám Mučko.
Jen to krop s tím džinem. No, Vlada? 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 A teď? Draven? Drag, drag, mám ho! Nice! Chaseujem! A ono jsem vytrátil se to dá. Pěkně, Štěpánko. Jdu za tebou, Roman. Výborně, tak nakonec dobře, že jsme byli tři. Dobrá práce. Shifty, vole! Ty jsi to smajtnul! Chápeš to, kuku? No ty vole, ty, no, já jsme doma. To jsme potřebovali jenom potrénovat. Ale klidně botlenka je mrtvá, když bude dive, možnost, jdeme, jo? Ne, jo, mám do 30 do 40. No nic, jsi tam jo, sám. Tohle je ta možnost. No, já jsem viděl šanci. Prostě možnosti si musíme vytvářet sami, chápu. Tak on vyhodil, že jo, kombo s vlajkou, akorát teda pozor, botlenka už je naživu, tak teď už jenom utíkejte. No já se nebyl, když se dostat. Jejda, Draven shutdowny, dobrý. Máme se na ult, Malphite ult, ideálně odchytit. Pojď ho, no jo. Pojď ho. Pojďme dál, nebojte se. Zůstává Vladimír. Tak, já jsem úplně hajdu. Ty vole, vodit. Vladimír už je to v lejtu. On tam na flash, jako on tam měl dobrý spot hrozně. Já, sorry, já jsem se nechal vyžounit, já jsem tam flashnil drobu. Já tam jdu. Pojď, rozdělou se mě. Nímem bude skákat na Jervána. Ty vole, ale... Já nemám damage, jo? Tak to je v kundě, kámo, my to nezabijem bez prostě Marksme na tohle. Ten Warwick nás dával všechny. Já jsem měl jít po tom Jervánovi asi, abych ne, tě zabránil. Ne, zabijte Vlada, chápete, že on nás v Romanu úplně z... Já jsem nenatankoval ten... Ale ne. Vlada. Mě co zabil ten Warwick jenom. Nebo Ocean Soul, musíme jak trivat. Ok, natankoval jsem ulti od Vlada, WTF. A tenhle, já teď nebudu ten Vladimír měl dobrý spot prostě. On flashoval, dával ult, ale já jsem tam vůbec nebyl. Vlad vám ještě nemůže nic dělat v podstatě. Jako. Jde k, má, no jako dal mi 1000 damage. No on má full damage, jako. To znamená, že když máme movement, což máme, tak vás nemůže nikdy chytit. Teďka to je jedině, že by nás nějak překvapil. Nevím, on flashoval na... přes zeď, no. No tak na to uh-huh. Musíme dávat pozor. Tak máme flash na Vlada, dávejte si na to pozor. Ale on, dokud nemá tu Yumi na prdeli a nějaký bonusový movement speed, tak nás nemá jak překvapit, jo. To bude daleko horší ten Vlad teprve. Teď je to úplně hovno, že jo? Teď nic nedělá. Třeba nechat toho Barona, no. Ne, Force, no. Jenomže Vlada stejně neodchytíme Malphiteůčkem, že jo? Takže je dobrý, že jdeme potom Dravenovi, akorát já teda nemám ten Conqueror, ten mi teďka hodně chybí. A nedávám damage do toho, už do Warwicka. Takže nemám Void Staff, musím chovat zóny, abych přežil. Není toho Barona, co? Ne, někdo byl na sidelince. Pojďte prostě vybejtit něco. Máme dobrou vizi, no. Něco face checkne. Někdo. Tenhle pán zrovna. Dobro, tak dostáhnem tu hru. Mě nemají ani jeden teleport. Teoreticky jsme mohli hrát přes TP, no ale tak to je jedno. Já jdu vyfarmit ten top. Já jdu hledat flank. Nechcípně to. Draven. Pěkně. Ty vole. Pěkně. Jsem posral no. Léško, ale vypadá to, že jsem to udělal schválně. Zkusíme to, teď máme Malphite ult a všechno na Vlada v podstatě. Nemáme ten flash od Vlada. Jakože máme ho. Ne, ho jo, nemá. Super. Tak jenom opatrně, nenechte se odchytit. Pozor na flash engage, teda na flash engage, na engage od Vlada prostě, outroll. Jo, pokus Vlad s drojema, který máme. Warwicka jenom kajtujem a potřebujeme udržet Marksmana naživu. Já jdu zounit už, vydávejte damage. Já zouním. Už jdou. Zauním Vlada. Já jsem dostal všechno. Vlad má 5 HP. Vlad. Je mrtvej. Jaypor a Warwick, poslední. Jak? Chcípni ty posraný kretén nesmrtelný! Ne. Ty vole. Ty vole, co si dělá tady kozy? Já jsem ho mohl zabít. Já jsem ho mohl zabít tady! Yes. Tak mám to otevřít prvně já? Zkusit porosnout stopoče nebo já? Tak koho mám jít? Ok, oni otevřou mě. Mám oba. Já to stojím jenom na místě, já dostal jsem jo, na mě jsou tři lidi, boj. Kurci nevím, co tam, už tady musím jít jen. To je Danzo. Ten Warwick.
Žijou po mně, pušujte mid, máme tady. Pušujte mid, já koupím co nejvíc času. Tak to jsem ho moc nekoupil. Vardu. Nikdo nemá bardy, je mi líto. Ty píč. Nebudeš portit. To je skurvená píčovina prostě. Kámo to. Vole. Když, aha, jim je to jedno. Okej, jo, si dám za damage. Kluci, jen to držujte, jo. Já to tady mám. Já se cítím tak zoufalý. Nebojte, kluci, tak to mám. GG.